Pokud jste někdy přemýšleli o vlastním podnikání, ale nevíte, jak své myšlenky uspořádat, co všechno promyslet, pak je toto video určeno právě vám. Alfou a omegou veškerých úvah o podnikání je business model. Určitě jste tento pojem už někdy někde slyšeli. Ale co to přesně znamená? Business model představuje základní princip, jak podnik vytváří, předává a získává hodnotu. Jinými slovy, je to způsob, jakým podnik vydělává peníze. Pojďme si pomoci konkrétními příklady možných business modelů. Snad nejjednodušším modelem je klasický prodejní model, kdy podnik nakoupí určitý produkt a pak ho se ziskem prodá. To znamená, koupím za 100, prodám za 150. Jiným příkladem business modelu může být multilevel marketing. Tedy model založený na přímém prodeji, přímém marketingu a síti nezávislých distributorů. Tito distributoři jsou nejen prodejci, ale ve většině i samotnými zákazníky. Navíc pro podnik za provizi verbují další prodejce, schánějí další zákazníky a tak se prodejní síť neustále rozšiřuje. Dalším business modelem, který jistě znáte, je leasing. V tomto případě určitý produkt pouze pronajímáte a po uplynutí předem stanovené doby produkt za předem stanovenou cenu prodáte nájemci. Freemium je model založený na lákavém slovíčku zdarma. Princip spočívá v tom, že základ produktu skutečně poskytujete zdarma. Váš zisk pak pramení z prodeje již spoplatněných doprovodných služeb, rozšířených funkcí, prodloužení licence a podobně. Klasickým příkladem jsou různé softwary nebo aplikace. Samotné označení freemium vzniklo spojením slov free a premium. Business model, který v poslední době zaznamenává doslova boom, je online prodej. A nemusí jít pouze o klasické e-shopy. Zajímavý je například model firmy Apple a jejich prodej hudby prostřednictvím iTunes Store pro jejich zařízení iPod. Obdobných příkladů business modelů bychom jistě našli ještě celou řadu. Aby se vám nad vaším business modelem lépe přemýšlelo, můžete použít vhodný nástroj. Nejlépe nám zpravidla k přemýšlení pomáhají různé myšlenkové mapy. Jednu takovou myšlenkovou mapu pro úvahy o svém business modelu vytvořil Alexander Osterwalder a nazval ji jednoduše Canvas, neboli plátno. Osterwaldův Canvas se skládá z 9 stavebních prvků, které nám dohromady pomůžou vytvořit náš business model. Sám Osterwalder navrhuje začít zprava, tedy od zákazníků. Musíme si uvědomit, pro koho vytváříme hodnotu. Pozor, ne vždy to musí být přímo zákazník. Vzpomeňte si na rozdíl mezi kupujícím a konečným spotřebitelem. Spotřebitelem může být v případě nějaké hračky malé dítě. Kupujícím je ale jeho rodič. Nejprve je tedy třeba určit si cílovou skupinu a provést segmentaci zákazníků. Poté se zamyslíme nad hodnotovou nabídkou, tedy tím, co vlastně zákazníkům náš produkt oproti konkurenci přináší. Jinými slovy, jaká je naše specifická přednost. Může to být například vyšší výkon, zajímavý design, pohodlné, snadné používání, úspora nákladů, spolehlivost, výrazná individualizace a podobně. Jakmile máme jasno v tom, komu a co nabízíme, je třeba promyslet, jak to budeme nabízet, prodávat a vůbec, jakým způsobem budeme se zákazníky komunikovat. Na jaká média zaměříme svou reklamu. To znamená, jaké kanály pro komunikaci zvolíme. S našimi zákazníky navazujeme několik typů vztahů. Nejprve se snažíme zákazníky získat. Poté si je musíme udržet a následně chceme, aby své prodeje navyšovaly. Stejně tak přemýšlíme, zda si bude zákazník náš produkt vybírat a pořizovat sám formou samoobsluhy, myšleno i v online prostředí. Nebo zda mu nabídneme formu osobní asistence,
popřípadě možnost spolupodílet se na tvorbě hodnoty formou vlastního designu a podobně. Stejně tak si musíme promyslet, a co přesně pro nás bude zdrojem příjmu. Existují různé cenotvorné mechanismy, jako smlouvání, dražení či pevné ceníkové ceny. Příjmy z prodeje hodnoty mohou mít charakter jednorázových plateb, ale také třeba opakujících se průběžných plateb ve formě pravidelných poplatků. Pro fungování našeho business modelu využíváme svá aktiva. Zde jsou označená jako klíčové zdroje. Může se jednat o fyzické zdroje, stejně jako know-how, stále důležitější lidské zdroje či finanční zdroje. Samotný předmět našeho podnikání nalezneme v sektoru klíčové činnosti. Těmi může být výroba nebo poskytování určitých služeb. Zpravidla se ve svém business modelu neobejdeme bez dalších subjektů, kterými jsou naši dodavatelé a partneři. Hovoříme o klíčových partnerství. Posledním kamenem našeho business modelu je struktura nákladů, kde se zamyslíme nad veškerými náklady, které souvisejí s tvorbou hodnoty. Uděláme si jasno jak v režijních, tak i fixních nákladech. Jak již víme z videa věnovaného konkurenčním strategiím, náš model může být postaven na co nejnižších nákladech, které nám umožňují konkurovat cenou, nebo na naší specifické přednosti, která nám umožňuje prodávat hodnotu za vyšší cenu. Dalším vhodným nástrojem k promyšlení našeho business modelu je obdoba kanvasu, takzvaný lean canvas. Zatímco Ostrvaldův kanvas je vhodný pro již fungující podniky, lean canvas je zaměřen na začínající organizace. Lean canvas můžeme vnímat jako jakýsi nástroj pro komunikaci našeho business nápadu, ať již s investory, tak i s partnery nebo s tvůrčí skupinou. U lean canvasu, stejně jako u původního canvasu, jsou původní myšlenky stejné. Přemýšlíme nejprve nad tím, kdo jsou naši zákazníci, jaký problém naši zákazníci řeší a jak budeme řešení tohoto problému prodávat. Zamýšlíme se také nad otázkou, jaké jiné alternativy řešení daného problému již existují. Tedy kdo jsou naši konkurenti a jakého zákazníka osloví náš produkt nejdříve. Tedy, kdo jsou naše první vlaštovky, na kterých můžeme náš biznis rozjet. A stejně jako u původního kanvasu, i zde musíme mít jasno v tom, co je naší specifickou předností. Tedy v čem spočívá jedinečnost našeho řešení. Pomoci si můžeme formou srozumitelného popisu. A to tak, že se pokusíme sformulovat reklamní slogan na náš produkt. Nebo si ho představíme. A představíme si, jak by náš produkt na srovnávacím webu zhodnotil náš spokojený zákazník. Také je třeba promyslet, jak zabráníme napodobování. Tedy, na čem postavíme naši nefér výhodu. S původním kanvasem má Lean Canvas i další společné kameny. A to strukturu nákladů a zdroje příjmů. Lean Canvas nás navíc vede k tomu, abychom si nastavili i jasná kritéria úspěchu. Co je pro nás tou první metou? Je to počet získaných zákazníků, nebo roční obrat, dosažený zisk, nebo snad podíl na trhu? Jak vidíte, celý váš business model se vejde na jednu stránku. A právě v této jednoduchosti spočívá největší výhoda obou nástrojů. Přeji vám, ať je váš business model úspěšný a ať se vám ve vašem podnikání daří.